Go for it. Check, go ahead. Tak, je to naprosto jednoduchý. Začneš si na požadovaný odčet ok. Já jsem si upletla 2 řady hladce, aby se mi to líp pletlo. Pak si najdeš prostředek, což je pro mě 36 očí. 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36. Tak tady. A tím prostředkem si vytáhneš ten káblík. Ta jehlice musí být aspoň 80 cm dlouhá. Teď tu pleteninu si posuneš na začátek. Takhle. A tu zadní jehlici z toho si takhle vytáhneš. Tak a teď začneš plíst. Tu první řadu budeš muset asi trochu utáhnout, abys tam neměla velkou mezeru. A teď si upleteš tu první půlku. Tak se snažím teda plíst rychle. Už tam skoro jsem. Tak jsem dopletla tu první půlku. A teď si to musím zase potáhnout na začátek. A zase si vytáhnu tu zadní jehlici. Tak. A teď upletu druhou půlku. Drop that. I was doing really good keeping it professional. You messed it up. To se mi opírá s tím foťákem o hlavu. Yes, I am. Using your head as a rest. Tripod. Tak. Zase si to posunu na začátek. A tu zadní jehlici si vytáhnu. A tak furt dokola. Šup. Tell me when we're done. I'm done. It's okay, say you're done and check. Okay. Bye bye.